Ve Vietnamu se nám hrozně líbilo. Mají tam spoustu super věcí. Výborný jídlo, krásný pláže, moře, je tam teplo, navštívili jsme spoustu krásných měst. Je tam spoustu věcí, které tě natchnou, ale prostě to pivo nemá, jako máme my. Zvládli jsme to a jsme v pořádku doma a už jsme zpátky v pracovním procesu. Jo. Teda já ještě ne. Peťa už je v pracovním procesu a já si válím šunky. Já už 2 dny. Procestovali jsme celý Vietnam. Od úplného severu až na jih. Během naší cesty, která trvala 21 dní, jsme navštívili 8 měst. Snědli jsme asi tak 40 závitků. Vyzkoušeli jsme 7 dopravních prostředků. Lukáš snědl 9 baget. To je samo. Že oni zase tak jako dobrý nebyli. Není bageta jako bageta. No ale za to pivo, který nám taky moc nechutnalo, tak jsme vypili požehnaně. Vypili jsme kolem 60 piv a vypili litr kořalky. Tomáš s Lukášem ve vlaku. To jinak nešlo. Během té naší cesty jsme se přesunuli o nějakých 1900 km ze severu po pobřeží až dolů na jih. Ač jsme si to nemysleli, protože jsme velký milovníci asijského jídla, nebo máme ho rádi, tak jsme se nakonec ho přejedli. V konci jsme ho nemohli už ani cítit. Vietnam je úžasná země, hrozně se nám tam líbilo. Celá ta naše cesta byla hodně dobrodružná, až nad naše očekávání. Ale mělo to jedno negativum, který, když o tom teďka vyprávíme, tak ho zmiňujeme, a to je hrozný nepořádek, který ve Vietnamu je. Co nás ale hrozně bavilo, bylo točit během celé té naší cesty tyhle videa. Byli jsme hrozně rádi, že jste ty videa sledovali, komentovali, že se i vám líbily, a tak jsme si říkali, že bychom v tom chtěli pokračovat dál, protože máme před sebou nějaký další cesty, ať už po České republice, po Evropě, nebo znova třeba někam i do světa, i do Asie. Já bych se tam rozhodně chtěla znova podívat. Takže budeme rádi, když budete nás dál sledovat, odebírat náš kanál, a když se vám to bude líbit, tak nám napsat třeba i něco do komentářů. Projeli jsme Vietnam od severu na jih. Všechna videa najdete tady. Nebo tam. To je blbý. Jo, to musíme dělat. Ale to je blbý. Není to blbý. Je to blbý. Tak to řekni ty. Projeli jsme Vietnam od severu na jih. Všechna videa najdete v této infokartě, kterou slečna Petra připraví. Jo. To je asi všechno. To je asi všechno. To nám zase moc nešlo, co? Já myslím, že jo. Nešlo nám to. Jo, myslím, že to se stříháš. Právě, to se zase budu potit u střihu.